abychom vás co nejsrdečněji pozvali na muzikálovou show Noc na Karlštejně, kterou pořádá Základní umělecká škola Josefa Kličky v Klatovech. Zveme vás na nádvoří Švihovského hradu, kde v pátek, v sobotu a v neděli od 23. do 25. června můžete zhlédnout celkem 4 představení. Hrajeme v pátek, sobotu a v neděli od 19 hodin a v sobotu ještě jako bonus od 22 hodin. Účinkují Klatovský komorní orchestr, pěvecký sbor Šumavan a Hroši, skupiny historického šermu Jednota Panská, Morgana von Maxberg. Hrají Zuš Josefa Kličky Klatovy a hosté. O hudební nastudování se postarali pánové Jaroslav Pleticha a Karel Bečvář. Režie Vladimír Kábrt. Tak je to žena, pane Vévodo, nebo není? Králi Cyperský je. Tak je potřeba i hned jednat. Vyhrává ten, kdo první odhadne pravý stav věci. Přijďte se podívat.